časti, já jsem Velká Sigma a dneska dáme 1 000 000. Já nevím, co dáme, ale uvidíte, že my to dáme. Už nám zbývá jen maličko a máme 60 000. A určitě to i dáme. To dáme. Jo. Jen počkejte, já skáču. Wow! Je to cool, počkej, já musím zkušit, jo. Už jdu dolů. Ozvu se vám, když budu mít 1 000 000. Už budeme mít 100. 3, 2, 1. Už budeme mít 100, počkejte. Budeme mít 1 000 000. Nebudeme mít, potřebujeme 1 000 000. Mám teď 100 000, ale já chci 1 000 000. Počkejte, já se podívám, co tady bude. Bude tady 1 000 000, jo. 1 000 000 tady bude. Jo. Ale musíme vyčkat, jo. Jo, natáčí. Jdeme. Co máme dělat? 80, počkejte. 50, stále to nestačí. Tak se asi musím dačo naučit, co jdeme teď. Ale padám. Jo. Já padám. Padám. Jo. Počkejte, já jsem pro. Jo, já jsem pro. Ale co kdyby jsem vyskočil takhle? Dobře? Co? Ale nedoskočím tam. Možná. Aha. Vůbec tam nedoskočím. Já padám, pomoc! Pomoc! Kde je to dám? Jo. Uvidíme, kdy budeme mít ten 1 000 000. Já nevím, ale budeme mít určitě ten 1 000 000. Co když skočím takhle? To se dostanu tam, ne? Nevím. Zkusme to! Ne, nedostanu. Nepadám! Pomoc! Já fakt nevím, kdy to dáme. Možná uděláme 3. díl. Kdy dáme taky i 2 miliony. Pomoc! Já jsem chcípl. Ne. Jdeme. Jo, kde máme jíst? Já se jen podívám, že kdo má kolik. Tenhle. Takhle má. Tahle má. Ona má úplně málo lidí. Nemá nikdo víc než já. Máš kolik? Tahle vůbec, nevíte. Dal jsem to easy, ale tady nechci jíst. Co, já tam doletěl? Oh my god, já jsem tam doletěl. Pomoc! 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 Je to tam. Co to? What the heck? Já jsem tam fakt doskočil. Počkejte. Kolik tam ještě mám skočit? 2 vinný, počkejte. 40 by se měl. Já to dám. Bum. Co, já nemám sílu vůbec, sílu. Jo, nemám. Jdeme. Mám jen 1000, já jsem úplně blbej. Co jsem to udělal? Ale dáme si taky i 3. díl. Chcete to? Vy si říkáte, že jo. 20 vinů, jak potřebuji 40, aby jsem mohl mít lepší pety. Já mám takový včeličku, 0 level. Každý má 0 level. Ten je taky 40, jdeme? 3, 2, 1. Mythical. Mythical je... já se musím podívat, že jakého mám já peta. Pomoc! Já jsem skočil omylem. Nevadí. Počkej, jak chci padat, podíváme se.
kolik přidává? 21. Tohle je 27. 31. Toto je dobré. Taky. 16. 11. 7. 3. 1. Ok, tak ho dám. Aha, sorry, já si musím počkat. Tenhle přidává 41, to je dobrý. Ten 16. Dino. Tenhle budu přidávat moc. Já nepůjdu na závod. Mám tady kolo štěstí. Jdeme? 1000, to mi je k ničemu. Vůbec, mě je to k ničemu. Nahrává to? Jo, nahrává. A taky udělám video i s mojou webkou. Pokud chcete, tak dejte tady 20 lajků. Vy si říkáte, že to je moc, ale vy to dokážete. No a já nevím, jak to udělat, ale bude taky i třetí díl. Jo, bude určitě. Takže já se s vámi loučím a zatím,